zahrnáš. Tak tamhle holky vyhodili strašně dlouho, ale pak zpomalili. Drželi jste, opravdu jste drželi se. Drželi jste práci, ale tady jsi šel v tom budíkat. Tak se upgradeovala, přidávala, takže to se zrovna. Ano, blahopřejeme. To jsou ty spodňárky, ano, je na nich obrázek Ježíška, teda Ježíšek, takže to je ještě takový opožděný Ježíšek v březnu, jo? Myslím si, že taky se mi líbá. Zahopřejeme a děkujeme za celý tanec. Děkujeme. Ano, málo retro prý jsem. Prý jsem, no málo retro.